skateboarding. Pro někoho sport, pro jiného životní styl. Pro mě jedním slovem pohoda. Ale spousta věcí, co mě na něm sere. Hodně času strávíš na zemi. Padáš. Ničíš svoje tělo. Samozřejmě i oblečení. Výrony kotníků ani nemluvě. A když ten kotník pak vyléčíš, nikdy není jako dřív. A jedej zase jakoby od znova. Mluví se s kámošem na společnou session. Jseš tam včas a čekáš. Stále čekáš. Ta kámoš ani po hodině nikde. Tak to zdáš a jdeš domů. Venku je krásný počasí. Bereš skate. Těšíš se, jak se projedeš. A než vyjdeš ven, je mokro. To ale není vše. Je toho mnohem víc. Chtěli bychom jezdit všude. Ale ne vždy se to někomu líbí. A když už tě nedej bože nevyhoděj, na tvém oblíbeném spotě prostě někdo sedí. Natrénuj si trik, dáš kámošu telefon a ti ho natočí. No ne, vždy se to povede. A ne tvojí vinou. Sorry, baterka. Ani technika to nezachrání. Chceš si zlepšit náladu? Vybereš si mladýho kluka, že ho vyklepneš v Game of Skate. Ani se nenadechneš. A týpek ti dává jedno písmenko za druhým. Takže nálada je opět na bodu mrazu. Nic nejde jen tak. Na všechno máme svoje rituály. Ty nám přece pomůžou ten trik vrátit. Taky znáte ten pocit, jak se o něco snažíte, snažíte se hodně dlouho. A pak kámoš, který celou dobu jenom sedí, se zvedne. A trik, který děláte několik hodin, udělá na první pokus. Tyba, proč? Tak, teď. Poslední. Máš ještě baterku? Ok, tak poslední. Jdu v pohodě, skrz světlo. Ok, tak teď. Máš ještě paměť? Už tě tak sere, bo. Poslední. Ale i přes tohle všechno není na to, když vrátíte trik.